Romane, jaké nádoby vybrat pro pěstování zeleniny na terase nebo balkóně? Je dobré si vybrat takové nádoby, které nám potom při tom pěstování usnadní tu péči nebo tu práci. To znamená, vhodná je třeba ta samozavlažovací nádoba. Je to z toho důvodu, že ty nádoby mají velký rezervoár na vodu. Tím pádem nám ty rostliny nebo ani ten substrát potom v tom horkém parném létě tak nepřesychá. A jsou i jiné varianty, do čeho sázet, když se mi nechce investovat do těch samozavlažovacích nádob? Tak my můžeme třeba použít klidně i obyčejný plastový kbelík, do kterého dospod vyvrtáme samozřejmě nějaké odtokové otvory. To je jedna varianta, ale jak říkám, tady u těchto nádob musíme opravdu pak dbát více na tu závlahu a na tu pravidelnou zálivku. Další variantou může být třeba takovýto připravený substrát, který už vlastně má tvar takové kostky, a my jenom využijeme toho, že tady do těch předpřipravených jakoby otvorů nebo ty vyřízneme a do nich pak vsadíme rostliny. Nesmíme ale zapomenout udělat otokové otvory. No a takovou kostku už si můžeme pak umístit třeba přímo na terasu. A kdy je dobré začít s výsadbou? Tak vlastně obecně pro plodovou zeleninu je dobré vždycky začít vysazovat někdy v polovině května. To znamená vlastně po zmrzlých, kdy už nehrozí žádné mrazíky. Takže to pak ta výsadba samozřejmě není nic složitého. My si do té nádoby vsypeme nějaké množství substrátu. Potom si vlastně připravíme jakoby tu sazenici, vytáhneme z kontejnerku. No, to znamená, takto si to připravíme. Do jedné takové nádoby dáváme jednu rostlinu, takže já už si třeba nachystám takové rajče, vytáhneme z kontejneru a jenom takhle umístíme samozřejmě do té zeminy. Rajče můžeme trošičku hlouběji, protože rajče dobře koření i ze stonku, takže ono nám vlastně zakoření i výš a tím se zase trošku zvětší ten jeho kořenový systém. Papriku pak sadíme do takové výšky, jak je vlastně nachystaná nebo připravená ta sadba. Vy budete muset ještě trošku dosypat, protože máte málo, takže ještě doplníme malinko toho substrátu. No a pak samozřejmě po té výsadbě nesmíme zapomenout rostliny dobře zalít. A také, co je důležité, musíme jim dát dostatečně pevnou oporu, tak aby se nám potom, když porostou, tak aby se nám nezlámaly třeba při větru. A jak budeme o tu rostlinu dále pečovat? Tak je pravda, že plodová zelenina obecně nebo rajče i paprika jsou poměrně opravdu hodně náročné na živiny. To znamená, že pokud chceme dosáhnout opravdu té bohaté úrody, tak je potřeba si říct, že bez dalšího přihnojování to nepůjde. To znamená, že po 4 týdnech od výsadby, kdy rostliny už spotřebují vlastně tu dávku živin, která je v substrátu, bychom měli začít s pravidelným přihnojováním. Mně osobně se osvědčily ty vodorozpustné dvousložkové hnojiva, a to hlavně proto, že oni kromě těch základních živin a mikroprvků obsahují i vápník. Brání takovým těm fyziologickým poruchám, jako je černání pupku rajčete nebo například ta hníloba špiček u paprik. Přirozenou složkou každého substrátu jsou ale také humusové a fulvokyseliny. No a ty rostlina během svého růstu odčerpá, to znamená, že my jim musíme doplnit. A to je možné udělat pomocí výluhu z vermikompostu, to je ta takzvaná žížalí voda. Dá se to vlastně přirovnat takovým lidským probiotikům, protože to posiluje imunitu a vitalitu té rostliny, no a ta se pak samozřejmě lépe brání chorobám a škůdcům a také stresu. Takže pak je ještě možné pro ten větší hnojivý účinek kombinovat právě ten výluh s tím vodorozpustným hnojivem. No a díky tomu je pak možné dosáhnout opravdu krásných pěstebních výsledků a bohaté úrody. A ten výluh má vlastně barvu takového černého čaje. No a obě tyto složky vlastně pomáhají té rostlině s příjmem živin. To znamená, že ta rostlina pak jakoby více narůstá a samozřejmě více plodí.